Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dneska se podíváme na sérii Upper Deck Extended Series 2022-2023. Otevřeme si dva hobbyboxy. Pokud jste na kanále nový, zajímáte se o sběratelské karty, stante s naším odběratelem a máte šanci vyhrát box. A tento měsíc soutěžíme o Skybox Metal Universe Hobby 2021-2022 v hodnotě 3,5 tisíce korun a může ji získat každý z vás, stačí být odběratelem a odpovědět na dotaz, který se ukáže na konci videa. Více si právě řekneme na konci videa a teď už se jdeme podívat na dva boxy Extended Series. Máme tu již třetí ročník Extended Series, takzvané třetí série po Series 1 a Series 2 a u Upper Decku je to nazváno Extended. A co nám tahle série nabízí? Tak jako Series jsou zajímavé Young Guns. V tomhle případě vždy záleží na jménech, jaké na Young Guns jsou a zatím toho moc lákavého tam není. A vypozorovali to i v Upper Decku a přidali nám tam First Round Rockies, což vlastně kopíruje celý set z jedničky a dvojky, tam Matty Beniers, Matt Boldy a podobně, a máme šanci je získat na jiných variantách Young Guns. Ty karty vypadají skoro jak řadové karty, ale mají tam takovou malou ikonu prvního kola draftu. Je to odkaz na starší karty Upper Decku, nicméně tyhle karty se spočítají do těch 6 Young Guns, které máme z boxu, z hobby boxu series vytáhnout, což je malinko škoda. Samozřejmě je lepší vytáhnout Mattyho Beniersa na takové kartě, než někoho z Young Guns, kde ty jména jsou malinko slabší, ale prostě už to není ta základní Young Guns. Co zajímavého nám ale Extended vždycky nabízí, jsou právě nováci z jedničky, dvojky i vlastně Extended na pěkných insertech. Máme jich tu požehnaně. Zajímavostí jsou plastové inserty, které bychom měli mít jeden v boxu, a to buď Smooth Grooves nebo Clear Dominance. Oba inserty vypadají parádně. Nechybí 4 canvas na box, ale tento rok jsme rozšířili o Legends, takzvané legendy, a také All-Star varianty, na které jsou všechny hvězdy NHL, takže i canvas vypadají velice zajímavě. Mně osobně se líbí i retro, ne každému se to líbí, každopádně mám retro rád, a tento rok se podíváme na Series 2007-2008, který svým bronzovým nádechem mají takový správný šmrnc a ty karty se mi líbí. O to více se mi potom líbí Young Guns retro, které právě odkazují na Young Guns z tohoto ročníku a vypadají parádně. Na rozbalovačku přijel David Šrámek pomoct mi rozbalit dva hobbyboxy, takže se jdem podívat, co jsme vytáhli. Tak máme tu dva boxy Extended, je tu se mnou David Šrámek, Dave. Ahoj. Který mi pomůže vytáhnout něco pěknýho. Uvidíme. Jsem dlouho nic nerozbaloval, tak to budu mít takové začátečnické štěstí. Chceš to takhle ošálit, jo? Jo, jo. Akorát teda nemám nastudovaný checklist, takže nebudu mít úplně přehled o tom, co která karta je, ale řadovku asi poznám ještě. A to má k tobě? Jo. Je Mark Stahl, Fabian Zetterlund, Evgeni Svečníkov a první kanvaska, je to pěkné jméno pro našince, Filip Hronek. Tady Erik Stahl, Jack Campbell v All-Star variantě. Nevím, co je na něm All-Star, ale vidíš. Luke Shen a Adrian Kempe zase v All-Star variantě. Troj Stitcher. Já jsem ti... Máš, no, bude, máš tam... Sam Steel, Logan O'Connor, Jeff Petry a tady máme francouzskou variantu All-Star, to vidím první, a Evgeni Kuzněcov. To je hit. Bjorkstad, Aston Riggs a Troy Terry. Ty All-Star asi dávat s těma řadou. No, ale to bude v takovém množství, si myslím. Dobrý. To je u těch prvních extended, myslím. Asi jo. Tak Aiden Hill, hvězda letošního playoff. Nik mi ho neukazuje. Fuj. Max Domi, Ben Sherrod, Jimmy VC a tady první insert, je to Andrej Kuzmenko, Holo GR Fix. Taková karta lesklá. No, jsou docela podobné těm posledním, bych řekl. Tam měli takový ten vzor té kapky na pozadí. To vypadá to hezky, jo. Jsou pěkný, jo. Lesklý inserty jsou vždycky fajn.
David Perron, Sam Gagne. To mě zaujal ten dres. David Krejčí. To je sama. Číslo. Aha, to se řešil. A to je můj tivka. Je tradiční, ale asi s tím od zápasu nevyhrál. Timo Meyer, Brock McGinn, Fredrik Andersen a na misku top a první Jangans je William Bitten. Ze St. Louis. Pokvist Sprong. No Jangans vlastně Matěj Blimov možná. Marčenko z Kolumbusu. No, moc tam zajímavý jmen jinak není. No. Trent Frederik, Jegor Čiňakov, Tyler Mott. A exkluzivka, Colton Sissons. Myslím si, že Sissons vytáhl First Draga, když tady no, ale myslím, že Sissons teďka v současném Nashville má celkem slušnou roli, takže pěkná karta. Exkluzivka se počítá vždycky, super. No, co jsem koukal včera na case, tak jich bylo celkem dost, mi to překvapilo. Viděl jsem nějaký fotky, taky mě překvapilo, jich tam bylo hodně, no. Tady je checklist, Matthew Tkačak, Nino Niederreiter, Sebastian Aho All-Star, Oliver Wallström a Phil Kessel, náhradník. Pavel Zachar, který se obostnul, určitě láková karta. Protas, Delorier, Dobrdou, další Canvas, další Čech a další Detroit. Dominik Kubalík, super. Ross, Georgiev, Middleton a Benoit. Jack Campbell, Dress Warriors, kartka pěkná. Colin Blackwell, Cam Talbot, ten už není v Dress Warriors. Ryan Strom, ten taky ne. A první Black Diamond, a je to Tage Thompson. Jedna z komet loňského ročníku, nebo ještě letošního, dá se říct. Taková karta. Black Diamondy mám rád, tohle staré. Chet Ruvel, Cam Talbot All-Star a Noel Achiari. Jordan Cairo, John Klingberg, Dylan Larkin a first year Rockies, to je myslím Matty Beniers, to jsou někdyby takzvané Young Guns. Jo, to jsou Young Guns. Je to návrat k těm 90 kartám, podle mě tady tyhle značky. Jo, jako, velmi zajímavé. Není to špatný, nebude to mít takovou cenu samozřejmě jak Young Guns, ale je to fajn. Asi bude hodně těch kartů, jsem už viděl, ale fajn oživení. Vaníček, takže zdravíme. Honzu Zejbala, ten se skvělně připomínal. Jsem říkal, že mu ho dám na absolut. Tě přeruším, akorát to vypadá, že... No. Tak, Ethan Bear, Paul Stastny, Ryan McDonagh, Curtis Lazar a další kanveska, parádní účest Davida Pastrňáka. Tak na kanvesky máme extra štěstí dneska. Já jsem si vybral box CZ Canvas. A Petr Mrázek za šíké jednotka závěsu, Oli Mata a Ryan Carpenter. No co? Čepně, myslím, že jsem tam měl tak tolik Čechů na Canvas, ale jsou tam, myslím, čtyři. Tak ještě boxu. Jeden nám chybí, teda. Smith, Ranta, Sandin a tady máme další Young Guns a je to Markus Björk z Kolumbusu. Wow. Brassard, Niederreiter, Miller a Patrick. Tak, na zem kadry, hvězda Calgary, Johnny Hucky Goodrow, Oscar Lindblom z San Jose. A tady máme retro kartu Patrice Bergerona. Tak to je fajn, to se mi líbí. Jo. Tady ty retro mám prostě rád. Takže... No, já jsem taky slyšel, jak komu se to líbí, mě to nevadí. Tak možná ti, co zažili tady ten originální produkt, tak budou mít asi lepší názory než ti novodobí sběratelé, kteří to třeba nepamatují. No. Těžko říct. Matthew Tkačak s chráničem, John Marino, Nico Sturm a Joe Veleno. Alex Pietrangelo, můžeme hodit tu kartu na zem. David Rittich, Thomas Greis, Matias Samuelson a není to Čech, je to Owen Tippett v kvádru. Těsně. Filip Gustafsson, Josh Manson a Jan Ruta. Aspoň tak. Dva Češi v balíčku aspoň. Kirby Deck, Ryan Lindgren, Martin Jones a další Young Guns a je to Anton Lefči. Já toho taky neznám. Hvězda playoff. Jo. Nick Foligno, Erik Gudbranson, Claude Giroux a Dakota Joshua. Alex de Brinket, Tom Wilson,
Viktor Hedman a tady máme Rocky James, Double Diamond Oscar Olauson z Coloreda. Škoda toho týmu. Škoda jména. Kyle Connor, Vatrana, Dálin a Mark Stone. Dylan Strome, Kevin Fiala, Dan Pelek, All-Star. A tady něco pěkného. Diamond Dominance, takže insert Black Diamondu a Predict Extended. Zajímavá kombinace. A je to Matias Macelli. Šikovný hráč, já jsem opravdu zápasek, kdy byl jsem měl ta karta. Tady ta karta vypadá luxusně, teda fakt jako na 90. Do tisíce, no. 968 z tisíce. Tohle se mi fakt líbí, to je jako paráda. A ještě to máš tu first runu. No, first runu Jake Sanderson. Dobrý balíček. Pěkný balíček, no. Andreas Athanasiu, pěkný balíček. Alex DeBrinket, Dmitry Kulikov. Nick Bjugstad, Andrej Burakovský, Justin Hall, Johnny Gibson a Dominik Kubalík na retru. Kubalíků box. Pěkný. Sonny Milano, Tony D'Angelo, Eric Comrie. Travis Sanheim, Cody Ceci v parádním retro Oilers dresu. To se mi líbí. Derek Stepan, Luke Kunin a Sidney Crosby na retru v retro drese. Tak to je pěkná karta. To je paráda. Brent Burns, Sean Monahan a Ilya Mikheyev. Jussi Saros, Ondřej Plát, Chris Kreider a Dazzlers Blue, Elias Pettersson. Aula, Martinuk, Lilligren a Zach Kassian v Arizoně. Chudák. Jsme spokojení. Johnny Goodrow, Ivan Rodriguez, Alex Goligoski, Maxim Kontua a parádní History Class Alex Ovečkin. V kombinaci s tím dresem. S tím dresem, no. To jsou pěkné inzerty, no. Paráda. To se mi hodně líbí. No, ty inzerty jsou zajímavé. No, to není špatný. Mackenzie Wieger, Petr Demko a Steve Lorenz. Matt Murray, Dominik Kubalík, Alex Johnson Fialby, Strowman a Young Guns Retro. Lukáš Reichl, Lukas Reichl. Pěkně, pěkně. Tak to je super. Tyhle se mi hodně líbí, no. Super, ajde. Tyhle roční Young Guns, to je vlastně 2007-2008, že? To bylo Patrick Kane, Carey Price, super roční, myslím, Taves taky. Myslím, že tam byl taky. Pivanson, Díky a Jibuškin. To je dobrá trefa, no, ten Reichl. To je fajn. Mikey Anderson, Luke Glendening, Kirill Kaprizov, All-Star a tady další parádní insert a je to Jason Robertson. To je vlastně prostředek, který se skládá ze tří karet. To jsem viděl, to vypadá zajímavě, no, to pak ve folii může vypadat moc pěkně. Ale nevím, jak se insert jmenuje teda. CM něco. Co to bude? Jo, to je to možná napsaný, nevím. Nevidím to. Nevadí. Ale karta pěkná. Mason Shaw, Vitali Kravcov, Justin Schultz a Justin Brown. Tak tady mám checklist, Cadbury Goodrow, Hughes, Sizikas a Young Guns je Simon Holmstrand, Islanders, Kadri, Kuzněcov, Uberdou a Jan Krok. Erik Brandstrom, poslední. Colton Sissons, Nils Lundqvist a parádní Jonathan Taves na SPX. SPX, no, parádní daycut. Super, Jonathan Taves, Rovino Bianca. Erik Gustafsson, Gustav Forsling, Zach Werenski a Andrew Coriano. Bretta Kulaka, Leon Draisaitl, hezky začínáme, Brady Tkačak, Patrice Bergeron a tady bychom měli plastový insert, Smooth Grooves, se mi moc líbí, a je to Adam Fox. Taky fajn. Parádní. A Ryan Murray, Kevin DeHaan a Jason Zucker, super balíček. Fajn. Jo, to byl fajn box. Jo, super.
jedna asi úplně velká Sanderson. Jedna exkluzivka, Masery. Dobrý jméno na těch pěkných insertů. Posta vývojových karet, no. Rajka. Tak. Asi to rovnou. Rovnou do kuchyni. Myslím, že jsme končili Bergeronem. Bergeron, Parisi, Darcy Kemper, Anka, wow. Canvas, Retired, nebo Legends je to nazvaný, myslím teďka, a je to Ron Francis. Tak to je nádherná. Parádička. Tak to mám radost, to je mazecká karta. Doufám, půjde do aukce. Všechno půjde do aukce. Zucker, Villardy, Wedgwood, Clayton Keller, Ron Francis je parádní. Jimmy Vesey, Trent Frederick, Jegor Čiňakov a další kanvaska, ten to je to základní a Nicolas Delorier. Vypadá jak nějaký civilista, kdyby si byl na bruslení v dresu. To, no. David Krejčí, checklist, Sebastian Aho, Oliver Wallström. Kontová, Brandström, Sissons, Lundqvist a další kanvaska je Riley Smith, nějaký tým. Vega, Gustafsson, Gustav Forsling a Zach Werenski. Kanvasky hnedka z začátku. Jenny Budro, Ivan Rodriguez, Alex Goligoski a Marco Rossi, round one draft. Fajn. Dmitry Kulikov, Mackenzie Wieger, Thatcher Demko, Steven Lorenz. Karty nejsou špatný, než škoda, že jsou prostě místo Younga. Pavel Zacha, Protas, Glorier a tady máme Black Diamond, Double Diamond, Trevor Zegers. Jedenáctku, pěkně. Sophomore kartička. Ty bude do ovce. Koliano, Georgiev, Middleton, Benoit. Už nedoplatím. Tyler Motte, Ethan Bear, Paul Stastny, Ryan McDonagh a Rookie James. A Dylan Gantra, 3 diamanty, tak to je paráda, to je krásná karta. Já to z igre se tam bylo i ten. To je škoda zase, ne? Phil Kessel, Petr Mrázek, Oli Malta. Jubrdou, Brandon Schmidt, Ranta, Sandin a tady máme Retro, Canucks, Bo Horvat. Niederreiter. No, taky když je to vlastně takové, kdyby skoro update série, kdy tam dávají ty fotky těch borců v nových týmech. No, tam už být, no, to je jeden bez. No, Dylan Larkin, Alex Pietrangelo, David Rittich, Thomas Greis a Owen Power. Díka draftu, ráda. Power a Benierse. Hezky. Josh Brown, Filip Gustafsson, Josh Manson. Giroux, Jaroslav Halák za Rangers, za žádaná řadovka určitě, Matson, Jussi a Nikita Alexandrov, další. Vejš se slivné jméno z Blues. Derek Ryan, Connor McDavid, All-Star a Nick Suzuki. Curtis Lazar, Kirby Deck. Ryan Lindgren a Metaboldy, tak to je nádhera, Retro Young Guns, Metaboldyho. Tak to jsme chytli dvě supermena na těchto kartách. To je asi hitboxu, bych řekl, to je paráda. První Mrajka to je. Tak Boldy to ještě pozvednul na jinou úroveň, super. Ryan Carpenter, Nick Foligno, Eric Brunson a Claude Giroux. No je to pěkně plněný, co jsem viděl. To je fajn. Můžeme jako si udržit cenu tady ty karty, ale... Určitě tyhle retro jsou lepší než ty. Jo. Ty first round. Souhlasím. Kop, Marshall, Samsonov, Ilya Sorokin na retro. Hezký záběr. Gustafsson, Romanov, Hutton, Tristan Jerry. Matias Samuelsson, Alex DeBrinket, Tom Wilson a Nick Suzuki na retro, další pěkné jméno. Jan Ruta, Kyle Connor, Frank Vatrano a Rasmus Dahlin. 4 All-Stars od karty v jednom balíčku. Nick Bukestad ještě v Arizoně, Burakovsky,
Justin Hall a taky retro, opět Islanders, je to Matthew Barzo a je to exkluziv retro. Tak to je super, to mám velkou radost. To zase mě provokuje Barzo, abych ho sbíral. Tak tohle by zasloužilo rozbírku. To je krásná karta. A ještě za ním je teda Young Guns. Pěkný balíček, ale tohle je super. A těch limitů je tam opravdu více v tom kejsu. Je to fajn. Walker snaží se dohnat ten... ty Young Guns, že tam není tak silný checklist. Nemet, Milano, D'Angelo, ale ten Barzo je super, no. Jo, parádní box. Zbaluje se to dobře, tam opravdu. Byl podceňovaný docela, ale fajn. Martin Jones, Travis Sanheim, Kulisisi, Derek Stepan a Lukas Rajko. Pěkně to osvázíme teda. Dakota Joshua, Ben Burns, Sean Monahan. John Gibson, Andrzej Pala, Jussi Saros a máme History Class, Andrej Kuzmenko, takže to je rookie. Ještě varianta. Paráda. Taky má zpětní karty. Comrie, Haula, Martinak a Legrand. Victor Hedman, Matt Murray, Dominik Kubalík, Alex Johnson Fjellby a Matěj Briml na Dazlerce. Super. Máme Čechy. Pěkná karta. Mark Stone, Marcus Johnson, Morgan Geeky. Mama Morgan Geeky. Kreider. Thatcher, Steel, O'Connor a máme tu Diecut a je to Mark Kastelik, je to Spix Rocky. První malinko slabší inzert, Kessien, Bjergstad a Aston Reese. Luke Kunin, Mikey Anderson, Luke Landening. A Clearka, Ilja Mikheyev. Je to takhle zase bylo. Wow. Maskovaná. 3D. Paráda. To je pěkná karta, není kam dát. Všichni moc. Ilja Mikheyev, Mason Shaw, Vitali Kravtsov a Dustin Schultz. To jsem ještě neviděl, že tam mám takhle Clearka. Že s tou stejnou kartou pod něm. 3D efekt. Div Petri, Kairu, Kriberg a Rasmus Anderson na kanvasce. Troy Terry, Pavelsky, Vaniček a Genco. Ještě nám zbývají nějaký inzerty, francouzská varianta. Anton Strahlman, checklist. Jack Hughes a Brent Clark. Taky dobrý jméno. Ale varianta variant Francis. No, tak teď jsem to přivolal. To není špatné úplně. Clark je docela jako žádané jméno. Není vůbec špatné. Paralelka tady té karty. Ilja Libuškin, Nazem Kadri, Evgenij Kuzněcov, All-Star a Jonathan Iberdol. Pěkně. Stemkos, Zadarov, Marshman, Grubauer a tady máme hezký Matty Beniers s Seattle Kraken. Třetí vlastní část toho insertu, který jsme si furt nezjistili. CM a da. To něco bude znamenat určitě. Vidíte tu přípravu. No. Traček, Dadonov, Amatéry. To rozbalo poprvé. Tak tohle produl jako jo. No. Kirill Kaprizov, Brad Kulak, Leon Draisaitl, All-Star, Brady Tkaček. A to je paráda. To je ještě jako nižší. Matt Duchene, Black Diamond, typnul by možná Emerald nebo Green. A je to 80-80. Parádní karta. Karta krásná, no. To je nádhera. Jméno asi mohlo být Duchene, lepší. Duchene takový, rozehrál se tam. Hokejista je to výborný. Sběratelský možná trošku slabší, ale karta parádní. Justin Brown, Ryan Murray, Kelvin DeHaan. V tom balíčku ty brýkosti prostě, nemůžu najít. To prostě nejdeš, to nějak nemenuje. Vypnu kameru hned, kam mi to vyskočí. Tak tady budou mít asi plastovou, to vypadá to Smooth Grooves, nebo nás něco překvapí, jenom vypadá to na Grooves. Mahura, Vasilevsky, Travis Dermott a máme to hezky Connor McDavid. Tak to je paráda. Super. Já dám Fuchs a Connor McDavid na těhle karta. Nádhera. Super. Pěkné zakončení, nebo skoro zakončení. Tady Mike Vernon. Víle Uso. Super. Vernon byl lepší. Eberle ještě v stejném balíčku. Maroon a Austin Matthews.
Já jsem skončil. Já to nemůžu najít. Je to, ale to bude důležitý. Než to vypneme. Casey Sizikes, Aiden Hill, Max Domi, Ben Chiarot a na závěr Young Guns a je to Justin Kirkland. Parada. Honorum Young Guns. Jednou už. Kalian Kruk, David Perron, Sam Gagne. No vedle už to vidím. Tak, paráda. My jsme s obsahem boxu náramně spokojeni a hlavně ty retro Young Guns se mi líbí, i plastové Smooth Grooves Conor McDavid. Bylo tam i dost limitovaných karet, co jsem viděl i v caseu, je více exkluziv paralel, takže to je jenom dobře. Pokud se karty líbí vám, máte šanci získat u nás na webu absolutkartcollector.cz v sekci tržiště. Řadové karty jsou vystavené formou kup teď a všechny ostatní karty jsou formou aukce, končí ve středu, takže máte čas přihazovat. K tomu si pak můžete u nás v nabídce asi 100 000 karet vybrat další karty a poslat si to vše za jedno poštovné. A to není vše, máme tu tedy soutěž, kdy soutěžíme o box Skybox Metal Universe a v každém videu se vás zeptám na nějaký dotaz, a vy na něj odpovíte a získáváte jeden hlas za celý měsíc, se to potom sečte a ze všech hlasů se vybere v červenci jeden vítěz. Tentokrát můžete hlasovat ještě zpětně i za květen, protože jsme se stěhovali a v květnu jsme moc videí nedali, takže dávejte komenty za videách v květnu i v červnu a dnešní dotaz se vám ukáže teďka na obrazovce. Já se budu těšit na vaše odpovědi, nezapomeňte být odběratelem a uvidíme se u dalšího videa, kdy si otevřeme Tim Hortons Legends. Mějte se krásně, ahoj.